Okamžiky, které navždy změnily americkou společnost. Bože, únosci jsou v kokpitu. Máme sdělení, zůstaňte v klidu a všechno bude v pořádku. Minutu po minutě si připomeneme události nejtemnějšího dne v historii Spojených států. Ve světovém obchodním centru hoří. Dvě letadla narazila do světového obchodního centra při zjevném teroristickém útoku na naši zemi. 11. září, minutu po minutě. V sobotu ve 20.25 na CS Mystery.